No. No. Buky, kryj mě, jdu na věc. No, ops. Šípková Růžeko, vstávej. Už o mě nemusíš snít, jsem tu osobně, takže se koukej vzbudit. Čeká tě spousta práce, nejsi jen můj páníček, ale taky můj hlavní opečovávatel. Teď ne, Garfielde. Takže buďte dobroty a... No tak, přestaň s tím mockáním, klídek, vzbuď se. Chceš se muchlat, co? Vyhnout se svým povinnostem, Ale to ses přepočítal. Tohle na mě neplatí. Elej, já cvičím a dělám svou práci. Takže dám dělovou ránu. Garfielde!